Takže dneska tady máme druhý díl a já musím. Jsem na toto. Třeba druhý díl z hry The Last of Us Day One. Čau, čau. Dneska už je toho teda. Jenom je to jednička, neříkám part 2. Jsem chtěl říct part 2, je to part 1. A pokračujeme z test teda. První díl začal celkem velmi ostře a teď se máme dostat, tady říká Billovi, a máme se dostat taky možná prostě k našim zásobám a prostě dál v příběhu. Tak, teď hore. To nepřeskočím asi. Asi nie. Tak pro ně zajdu, že jo? Jo, to bychom celkom aj mohli. A tam do ľudí se nedá. A tady to možno. Tak, zeber to. Takový prkínko. Tu tady to máš. Tak, tady to máš, Tess. Mě zajímalo, kdy se spoznáme s Ellie. No, za chvíli. Ale to nechce, že jako nic se poznají. Dost blbě. No, tak no, divně. Čak uvidím. Úplně něco jiného než ve dvojce. Jsem zpátky asi. Tam je na tom, že to nejvíc vlastně, no. Hop. Přejdem prkno. Make sure there ain't any soldiers around. It's clear. Come on. On to bez tak zakřikne. A typujem, že tu test dožeru zombíci. Nevím. Či? Nevím. Tak, ročně a zavři. Tak, zatváram. Je fajné, zavři. Hej Joeli, zavři. Prásk s těma dveřma. Žádný anti-covid, žádný nic. Molotov, žádný. Já jsem ještě nic nezebral. Ještě prostě nic nemůžem, my můžem, ale nic nemůžem, to je pravda. Máme jenom tady jednu pistolku. Ani cihly tu nebyly. Ahoj chlapáku, čo? Tu jsme podle mě tady, jo. Tu jsme tady na tom. Jakoby na... Jak se to jmenuje? U toho trhu. Jak říkali. No, dobrou, no. Ano, dneska rozumně. Dobrou. I'm back. Hear me? Okay. Terenci. Psi. Čau. Čau. To vypadá jak Nora. Já jsem myslel, že to je Nora. You don't visit us anymore. Who the hell is that? None of your damn business. Čus. Čau. Maroušku, ne? Ne, to máš šutovku. Tady je ta bitka. Čau. Malik. Malik. Who's there? An old headache. Don't ask. Ani se neptej. What do you want? Chci prodávat svíčky. Svíčky? No svíčky, no, říkám. Internově ve Vsetíně máte tady psané, že prodáváte sklenice i svíčky. To jsou svíčky, ne svíčky. To jsou svíčky, ne svíčky.
Víško ke sklence jako, víško, nesvičky, nebo, no svičky, no jako. Co ty tu? Hledá se. Je ona sehraná Marlene, tohle je Marlene. No, je tam Marlene? Nebyla, nebyla. Tam Marlene je jakoby... Teď jsem se to dozvěděl, že ona byla pro nás tady voják prostě asi. A přišla ke světlonošům, tak za to jí hledá, že jo. Něco podobného jako když hledali Abby za to, že se přidala k těm zízvencům. Nebo zívencům. No, ale čak ona byla světla nošně. To právě proto. A? Světlo noší. Čak my jich budeme zabíjat, ne? No, proč bychom je zabíjali? Čak si hovoril, že v velkém hradvoku, že Joel vyzabíjal světlo našeho. Jo, to je na konci až. A zatím nemáme důvod. Turn the fuck around and leave now. A to jednotky bude, jak zabijeme toho Ebinho tata? Víš, já ani nevím. Uvidíme. Ho, ho, ho. Máme 4 náboje iba, takže tu musíme byť úplně, že jak toto, ale zase tam víš čo bude, že keď budem mať brokovnicu, tak prežije s tým 4 rany. Je pravda, ale taký extrém zase si nemůže. Čekaj, myslím, že je po něm už. Nicely done, Texas. You too. How the hell did he get all these guys? Si nikdo? If Robert's good at one thing, it's right. Už je po něm? Okay. 3 náboje, ale vidíš. Spolně tak. No. Pokračujeme tady asi. Remember who we were. No tu. Danger. No entry. Authorized persons only. Tady by to přeskočil, bych se rozeběh, ale... Moje tady. Hop. No, prošlo. Tak. Hop, to jsou schody. To je díra. Over here, Joel. Předpokládám, že nic tady. A tak tady určitě zase budeme střílet, když tady jsou ty zábrany. Takže jdeme asi za Robertem. Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert. Jesus. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Move up. Move up. Uni. Že kdo jsou tyto tu, kteří zabijeme? Robertovi chlapci, chrapy, že jo? To je něče, jak jsme zabijali dvojke tých wolfákov. Aha. Není to někde cihla?
Asi nie. Celkem bych chtěl režim naslouchání, nebo ne? Počkej, možnosti ovládání. Ha, tak vám díky. Možná ještě nemáme režim naslouchání. Ale... No jasné. Nic, něco, nic. Pokračujem. Já půjdu tudy. A zezadu? Šup! Musí se vůbec nehýbali. Z něj vypadly klíče. Klíč od skladiště. Já to by až takto hardcore. To prohledáme. No počkej, u něj. Nevím proč mám pocit, že ta dvojka byla o něco easy jak toto. Proč myslíš? No že tak tam jsme zase nerobili a tak vlastně ještě ten příběh nepoznám. Je to ještě na začátek, tak ještě to nemůžem posudit. No, vidíš. Rád bych našel lékarničku, protože se drží za ruku, podle mě. Nemám úplně to, ale zatím lékarničku nemůžu zabrat. Tady mě bude chybět, že si nezahrou na kytaru. Ještě to prohledáme, jak tomu tu nic není. Já fakt budu bez věcí. To jsem neměl dělat, hrát na snižující. To nikdo nehrál snad. A tady mám volice, hledajte jiné způsoby přežití. To mi je jasný. Ale flaštička. Tak vidíš. Si ji nechám. To by se mi doporučilo. Tak. Že bych ho dal? Dobrá. Jenom, že se tady dojít. Tam je. Pojď. Dobré. Půjdu tudy, nahoru. Nevidí mě. Tu nic není. Jako si je tam prázdno. Vážně, jako si tam je naozaj prázdno. Nic tu není, ani flaška, ani...
to ešte tam chýba Molotov, Anticovid. Až bude to tu vôbec, Molotov? Mhm. Co je? Kudla. Tak se na ně počkáme. Kamu však on mě dal na ránu? To jsem teď nepochopil. Tady nefunguje tak to je, takové to... Tak to je zničující. Já vím. No. To až tak daleko? Jsi to srandu, ne? Jste se zbláznili? Musíme nějak urychlit. Jasné, tak ty vypadni. O tebe sejmu. A co to teď přijde? Trochu by se otočil, by jsem nemohl. To nevím, či si mohl není moc, jako na... vidno. Plno. Myslím, že ne. Jsi mu tady toho? Já jsem se dva já hore. Já vidím, no. To je ještě. Oni si něčo nevšímají, ty dvaja. Zas taký kousek. Jeden frajer išiel hore. Tam je. No teraz. Pojď. Dobrá. Lekárna. No, bojíme, nemá. Tady to už dám. Jsme trošku urychlili. Je to byl ten, co nás zabil? Nevím. Jak to nás zabil, ne? Asi jo, ale myslím, byl ten druhý. A asi to bylo on, no. Jo, tudy, dobré. Tak, to jsem zvládl. Myslím, že dobře. Běž. No pojďme, to děžek. Však vidíš, že máš směrovku. Však to držím. Dvojku. Zas tam zůstala ta jednička. Jeď pomalu, máš toho plný kecky. Máš pocit, že bych nevystoupil z auta? To je Robert, čau Roberte. Kanto nedaj, to byl blbost, ne, to byl blbost. Jasné, budu smart. Be smart. Rainbow. I'd still take my chances in here. Nemáš náboje, pecka.
Můžeme si vyměnit cihlu za flášu. No pozor. Fucker. Ne. A už je zle. A už je zle. Kde je? Čo je? Teď tady můžu teďka na to házet. To ne. Tak zabijte se. Kolik to přežije? To mě dobře, že ještě neskapalo. Toho nedám. Teď to bylo dobrá souhra. To se mi teď líbilo. Tak. No to dobré. To přežil, no dobré. Jako fakt, on mi má fakt na ránu. To hru celou znova. Koukul jsem dřeva, kamo. On tady přežil, kamo. On přežije jednu ránu tím, on přežije jednu ránu pistoli a nepřežije jednu ránu dřevem. To je těž šolíka. Si počkám, až se zastaví, no. Jako kdo mě viděl? Kurla. Tu je. Watching you work. Však povedala komentár. Tak z tej strany dobré. Dá sa mi to, bo sa tam niekto zacmelo. No.
That office. Robert must have run in there. Let's go. Ček tam není. Ček tam, jo, tam je. To je tak dobře udělané, že to musíš projít asi kam, nebo já nevím. Mám nápad. Flašu, flašu. No pravě, no. Musím ho spustit. Ale co to možná, že to není poslední ani? Kolik mám hapek? To neukazuje hapka ani. On tam prostě nejde. To hoď do něho tu flašu a potom ho uškrť. Či? No a teraz je otočený. A je to. Blbost. Na 20krát toto. Si to můžu uložit, hej. Kontroli se přijmejí na jednu minutu. A k tomu, že se to teďka uložilo. Ne. Jenom ne, kamo. Chápeš to? No. Robert. We get fucking nothing to talk about. Hey, Robert. Go fuck yourself. He's running. Robert. Joel, this way. Potari. Come here. Tady. A to už bude jenom kasena. Můžem dát tu teďka. Počkej. Hello, Robert. Nazdar. Yes. Joel. No hard feelings, right? None at all. God damn it! We missed you. Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but it's complicated. Look, all right, just hear me out on this. I got... Fuck! Stop! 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 What you're squirming. You were saying? I sold him. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I say you bet on the wrong horse. I just need more time. Give me a week. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Come on, it won't Who like has that. Our guns? I can't. Just give me a couple. Who has our guns? It's the Fireflies. I owe the Fireflies. What? Look, they're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Just go get them. That is a stupid idea. Prostě fajn, bachně. Well, now what? We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them.
Look, let's go find a firefly. We won't have to look very far. A tu je Marlene. There you go. Queen Firefly. Why are you here? Business. You aren't looking so hot. Where's Robert? I needed him alive. The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back. Doesn't work like that, Tess. The hell it doesn't. I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them. How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back. Then some. How do we know you got them? Uhadneš, co máme prepašovat? Well, I hear the military's been wiping you guys out. Co máme prepašovat? No, uhadneš. Zbraně? Ne, zbraně nám dá až potom. Počkej, nechaj ma hádať. No, poznám to slovo? Jo. Prepašovať. Nejakú... osobu? Nejakú mám prepašovať. A jakú osobu? Tak to už... Ellie? Áno, áno. Áno. Áno? Mhm. Aha, ty jdeš první. No běž. Dobré. Ani druhý nemůžu, běž. Běž. Jako už bych celkem mohla jíst. Běž. A kdo já, no. Máme propašovat Ellie ven z města. A jak zviděl na Joelovi, tak se mu do toho strašně moc chce. A taková nevědomost, že ve dvojce se na to tvoří úplně jinak. Sem? To nikdo není? Ne. Kolečka. Joel, give me a hand with this. Tak... Jo, tady. Teď je úplně v klidu. Ale tady ty vojáky si necháme až na příště. Takže se mějte, příště už uvidíme Ellie.